Tenhle byt má podle mě ten nejhezčí výhled v Praze. Pojďte se podívat. Pokud chcete bydlet v Praze a máte rádi přírodu, tak tady se na ní můžete dívat každý den. Ale pojďme se podívat i dovnitř. Jsou tu 3 neprůchozí ložnice a velký obývací prostor s kuchyní. Samozřejmě koupelna, 2 toalety, vstupní hala, je tu sklep, velký sklep i parkování. Dům se nachází na krásném místě, obklopeném zelení, krásně se tu dýchá, je tu les, park a přesto jste za chvilku v centru Prahy. Jak autem, tak autobusem nebo tramvají. Je to na konci slepé ulice, kde si hrají děti, protože je tady klid a bezpečí. Takže jestli něco podobného hledáte, tak mi zavolejte a půjdeme se sem spolu podívat. A mějte se moc hezky.